Začalo další, páté utkání, třetí dvojhra. Čtyři. Pět, jedna. Pět, dva. Dva, dva, šest. Čtyři, šest. Šest, čtyři, tady. Šest, pět. Devět, pět. Deset, pět. Jedna, nula pro Kuřim na sady. Celkový stav. A tady začala čtvrtá dvojhra. Hraje se první set. Šípka prohrává 1-4. Tady pokračujeme. Záznamu tohoto střetnutí. Čtyři. Pět, čtyři. Čtyři, šest. Pět, šest. Šest, šest. Po sedmi. 7, 8. Nový míček. No, další nový míč. Devět, osm. 10, 8, 8, 10, 9, 10, po 10, 11, 10, 1, 1. Dva, tři, dva, čtyři, čtyři, dva, pět, dva, šest, dva, tři, šest, šest, čtyři, sedm, čtyři, pět, sedm, 6, 7, 8, 6, 9, 7, 10, 8, 2, 1, 2, kuřím na sady. Tady se hraje třetí sada, ale boskavice vedou 2-0 na sady a šipka vede 3-2. Průběžný stav je zatím 3-1. Panula vede Vermouzek. Tři, jedna, čtyři, jedna,
5-1. Šest jedna. Šest dva, dva šest. Tři šest. Sedm, tři sedm. Tři osm. Čtyři osm. Devět. Čtyři. 5, 9. Hrana 5, 10. 10, 7. Utkání končí vítězstvím 3-1 na sady. Takže Kuřim zvyšuje vedení na 4-1. A tady bojuje Šipka. Ujímá se vedení 11-10 ve třetí sadě. Takže snižuji na 1-2 na sady. Hosté vedou 2-0 na hry ve čtvrté sadě. Tři nula. Ty tři. Tři čtyři. Tři pět. Sedm pět. Sedm šest. Ve čtvrté sadě. Po sedmi. Osm sedm. Devět sedm. Sedm devět. Sedm deset. Sedm deset. Devět deset. Deset deset. Deset jedenáct. Polovina. 12, 11. 2, 2 na sady. Tedy už se hraje druhá sada. 1-0 vedou domácí na sady a 1-0 na hry. A tady budu pokračovat boj. Pátá sada, 1-1. Jedna, tři. 3. 3, 3. 3. Změna stran, protože jde o pátou sadu. Stoličtí vedou 5, 3. 6, 3, 3, 6.
6-4. Jo. 7-4. Pět, sedm. Pět, osm. Osm, šest. Deset, šest. Šest, deset. 70. 11. 7, takže 3-2 vyhrávají Boskovičtí v tomto utkání.